Končit. Pozor. Vyrovnat. Vyrovnat. Už to dobré. Dobrý. Tak. První nos. Duch, proč to mě jednodušší máme za sebou. Je nás tady příjemnější stejně nejvíc jako včera, je dobře. Chci zeptám, byl by mi první nejcitější problém? Nemokří, je nemokří? Mě dobudil já. Přebudíčke. No, má dvě kterém. Mě dvě. Já se pokládám, že jinak to probělo pořád. Za chvilku se dostaneme k tomu podstatnému, co nás tady čeká. Předtím bych chtěl ještě přivítat Patra Nového, který momentálně přítel zrcitelného nejvyššího zástupce svazu. Místo starostu. A rád bych mu přidal slovo na tomu kurz. Jelikož bratr starosta je právě ještě na cestě, tak opravdu jsem ten nejvyšší představitel. Tak to prostě je. Já vás vítám tady ve Frišťáku, jsem strašně rád, že jste se sešli v takovém velikánském a vojenském studiu. Časí nám sice dnes nepřeje, ale vidím, že to nadšení je veliké, takže určitě to všechno krásně zvládnete. Díval jsem se ráno na internetovou mapu, zatímco je to sluníčko, co se nebojí. Nezvolte si tady vás v Hostinských horách, když právě o tom medvědovi se nepotřídili, jo, takže... Škoda! Já jsem se chtěl povolit. No, on zjistil, že je tady lobinov závod, tak půjde tak. Každý se držte a bojujte. Děkuji. Na sebe, do zemce. Tak, nebudem to teďka zbytečně natahovat i takto na dlouho. Jenom každou skupinku hned po nástupu.